Ahoj, dneska jsem si připravil pro vás i video, kde bych chtěl popsat základní funkce fotoaparátu nového HTC One M8. Když si ho odemkneme, tak fotoaparát je hnedka na základní straně Blink Feedu. Tak. A hnedka vlastně po zapnutí fotoaparátu na nás koukají tři hlavní ikony. Kde vlastně napravo je galerie, ve prostřed je ikona pro okamžité snímání a na levé straně je ikona, kde se dají vybrat profily. Různé režimy fotoaparátu. Pak jsou tady ještě dvě takové nenápadné ikony, kde v pravém horním rohu je ikona blesku a v levém horním rohu je ikona nastavení samotného fotoaparátu. Kde vlastně dají se vybrat různé efekty fotek nebo samotné nastavení, co se týká režimu. Samotný foťák se dá samozřejmě nastavit i co se týká ořezů různých, popřípadě různé dodatkové funkce jako samospoušť anebo nastavení kontroly fotky hnedka po vyfotografování. Samozřejmě nechybí funkce obnovit výchozí nastavení, to znamená, že kdyby se náhodou něco špatně nastavilo, tak lze to vrátit všechno zpátky. A samozřejmě užitečný tipy a triky, popřípadě návody, co a jak zacházet s foťákem. Určitě doporučuji tenhle ten telefon, je opravdu výjimečný, co se týká fotoaparátu i samotných funkcí. Tak jo, zatím se mějte.